necháme, protože ty jsi nám slíbila, a já jsem to slíboval i v té pozvánce, i ty zkušenosti ze světa. Jo, protože to je velmi důležité, abychom viděli, jak jsme na tom, ať už směrem na západ nebo jiným směrem. Takže ti dáváme ještě kolik. Já budu stručná, nebudu mít tentokrát prezentaci. Já jsem poprosila kolegyně z Ministerstva zahraničních věcí, aby rozeslala text, který jsem připravila, abych zjistila, jak ve státech, zejména v těch západních státech západní a severní Evropy, jakým způsobem zacházejí pod tím pojmem místní agenda 21, ale také nejenom s tímto pojmem, ale jakým způsobem, jestli chápou udržitelný rozvoj na místní úrovni jako spolupráce státu a toho místa, nebo jestli je to necháno jenom na těch městech a tak dále. Došlo asi 6 těch odpovědí od toho, že Francie místní agendu už vůbec nedělá a věnuje se agendě 2030. Mimochodem dělá je to úplně senzačně, objíždí, vysvětluje cíle udržitelného rozvoje, jenom tomu neříká místní agenda 21, takže je to hodně o té terminologii. Přes Německo, které v podstatě velmi podobným způsobem jako my, zase jinak to nazývá, ale věnuje se udržitelnému rozvoji, to netřeba zpochybňovat. Polsko, které píše, že místní agenda 21 do sebe vstřebává veškeré nové výzvy, jako je agendu 30 a je to pro ně takto samozřejmé. Takže to chápe jako my, velmi stojí o další spolupráci v rámci Visegrádské čtyřky, takže to by mohla být nějaká hluba budoucnosti, jinak to Polsko zase nenabízí nějakou velkou zkušenost. Pro nás, mám-li být hodně stručná, tak pro nás je strašně zajímavé Dánsko. To Dánsko, v Dánsku je místní agenda, říkají tomu stále místní agenda, je to trošku jinak, to mají nastavené, ale je na ministerstvu průmyslu a obchodu, přičemž ta města, ty obce, které jsou, o nich mají teda 98, takže to je poněkud jednodušší než my, ale ta města, která jsou samostatná, mají samozřejmě samostatnost tak jako my, ale za určitých okolností je možné, aby minister průmyslu a obchodu, který velí udržitelnému rozvoji, tak aby převzal odpovědnost zastupitelstev tam, kde jako ten stát to definuje, což si myslím, že představa v České zemi, že by se toto udělalo, to by asi bylo docela zlé. Ale je to ukázka, jak ten stát, určitě Dánsko a severské země obdivujeme, ale myslím si, že poměrně brutálně ten stát zasahuje do pravomocí těch měst, chce-li toho dosáhnout. Zatím já jsem dostala několika stránkové popisy, takže a není tady ani teďka čas, takže to je jenom ukázka, budeme se tím dál zabývat, doufejme, že nějaké kapacity se navýší. V Římu jsem byla dvakrát ve Vídni, jednou na pozvání města Vídně, kde vlastně se prezentovalo od úrovně OSN přes úroveň evropskou, úroveň národní. A já jsem tam trávila za tu národní úroveň a zároveň tam byli zástupci z měst, takže bylo vidět, jak to funguje. A dostali jsme tam otázky, zda jsme lídři ve střední Evropě, protože se to všem strašně líbilo. Tak to potom stejnou otázku jsem dostala, jak ví Ivo na světové konferenci tajemníků, když jsme to tež předváděli s Anokárníkovou volně, jak si fungujeme zároveň se strategickým rámcem udržitelného rozvoje. Teoreticky to máme moc hezky nastavený, všude to se dočká uznání. Samozřejmě ta místní agenda je braná, není to, že začíná se s agendou 2030 a cíly udržitelného rozvoje od nuly. Je to stále integrování těch nových věcí do toho, co se udělalo, co tady běží. Takže ten trend je, myslím, nastavený velmi dobře a to, co největším problémem je, aby ta města chápala, že je to i jejich zájem, že je to společná výzva, že otázka jako, co za to, ne, proč bychom to měli dělat, takže je těžká odpověď. Pakliže si to nevědnou do své, byť samozřejmě hledáme motivace a všechny způsoby, jak je do toho. Takže to je ve stručnosti.
Takže děkuji, já jenom k tomu mám takový povzdech, trošku to masarykovské, tož demokracii bychom tu měli, ještě ty demokraty, ale to, jo, to je taková reakce tady na paní architektku.